end of your world and the beginning of mine. Dobře, oddechuje Kajsa a dívá se na ten tvar, který roste před ní, nad ní a zároveň všude okolo. Křídla toho monstra mají rozpětí 20 paží v každém směru a zaujímají většinu jejího zorného pole. Ne, že by si Kajsa mohla vybrat, kam se bude dívat, když ji půl tuctu nenechavých lidských rukou drží hlavu proti zdi. Hmota toho stvoření se nadále roztahuje a zaplňuje oceán nočních můr, kterému říká domov. Každý z těch lesklých zubů je nyní velký jako dospělý člověk a stále se zvětšuje. Jeho 4 dravé oči zírají na Kajsu a zračí se v nich chladný nezájem. Nebo možná hlad. Při těchto rozměrech se to těžko pozná. Líbilo se jí víc, když ten tvor měl tvar člověka. Dobře, opakuje. Nemůže pohnout svojí zbrojí, která ustrnula v jakémsi ochromeném úžasu. Její oblek je parazit, jeden z těch jednodušších tvorů, které prázdnota dokáže vyplivnout. Může vůbec cítit úžas? Tak nebo tak, její tělo tu uvízlo. Pokud se něco dramaticky nezmění, je to nejspíš konec. Kajsina mysl si prochází pár posledních zoufalých možností. Vystřelit ze svých děl dozadu do zdi, vystřelit rakety té věci do úst, čelisti. Vzpomíná, jak rychlé to monstrum je a jak je velké. Rychlé a velké. Poslední pokus by toho nejspíš moc nezmohl a Kajsa by rozhodně zemřela. Ale bylo by to aspoň něco. Mohla by tomu ublížit. Mé pravé já ti vadí, říká ten tvor, až příliš klidně. Jeho hlas je tak hlučný, že otřásá celým prostorem a uvolňuje odporné kusy látané geometrie. Zatímco se z rozeklaných děr rojí tisíce rybovitých stvoření z prázdnoty. Je to hlas, který se ohýbá a smršťuje, šeptá a křičí. Ty vrstvy neberou konce. Je to jako árie, kterou nespívá jeden hlas, nýbrž miliony. Kajsa vypoulí oči, když jí to dojde. Tak tam se všichni ti lidé poděli. Prázdnota se prohnala nyní velkým bývalým městem Belvet za necelou hodinu. Kajsa tam nestihla dorazit včas a kdysi rušná metropole byla pryč. Všechno, všichni, to, co zbylo, nyní připomínalo obrovský zářivý kráter plný roztříštěných kusů, jejichž uspořádání se mění v něco nepoznatelně mimozemského. Struktury se přesouvají, jako by chtěli vytvořit zmrzlé tvary bytostí, zmrzlé tvary lidí, jako dítě, které skládá město z hraček. Ale kam se poděli lidé, vastajové, zvířata a rostliny? Probojovala se roztříštěným městem do tunelu uprostřed prázdného zálivu a neviděla po nikom ani stopy. Pouze čerstvě zrozené hrůzy z prázdnoty, jako míly vysoká duhová chapadla a masy. Nedávalo to žádný smysl. Pozůstatky po útoku prázdnoty nejsou hezké, ale obvykle zůstane aspoň něco. Teď už ví proč. Ty jsi to město, vypivne Kajsa přes stěnu ozvěny. Belvet jsi ty. Ano, říká Belvet a něžně zavlní svými křídly. Surové součásti jejich životů posloužily jako základ pro mé zrození. Vzpomínky, emoce, minulost. Jsem Belvet stejně jako oni a tento titul přejímám jako vlastní. Belvetino obrovité tělo se naježí. Zlatavé paprsky něžně protkávají světlo nad její paprsčitou podobou a obklopují falešné slunce moře prázdnoty, jako prstence umírajícího světa. Nové maso dýchá, zatímco se vlní proti napodobenině přílivového proudu. Žíly se nakrátko osvěcují, načež se otáhnou z povrchu kůže toho monstra. Každá svým způsobem živá a nezávislá, jako samostatné národy. Hejna rybovitých tvorů z prázdnoty, čítající desítky tisíc kusů, plavou kolem své císařovny, jako ptáci kroužící kolem vrcholu vzdálené hory. Je to svým způsobem krásné. Pokud by prázdnota měla svého boha, vypadal by takhle. Ohyzdně, obludně a nádherně. Kajsa je tak uchvácena obrovitostí toho, čeho je svědkem, že si ani zcela nevšímá toho, jaký paže ve stěně nejen pustili, ale i snesli na zem. Je těžké pojmout všechno najednou. Vybral si to vlastní jméno, pomyslí si,
a nepřítomně si z ramene odtrhne zbloudilou ruku prázdnoty. To není možné. Bytosti z prázdnoty si nedávají jména sami. Většina z nich, jako třeba Xersajové, dostávají jména po konceptech ze šurímských dějin. Obvykle jim je dávají ti, kteří měli to štěstí, nebo spíš tu smůlu, že přežili střet s jednou z těchto příšer někde v dunách. Nemají na to ani dost vyvinutou mysl, ani sebeuvědomění. Ale co je nejdůležitější, stvoření z prázdnoty ve jménech nevidí žádný význam. Jména jsou výmysl živého světa a oni je nechtějí. Proč ho chce ona? Budu s tebou bojovat, říká Kajsa, vzdorovitě, ale přesto neví, co má dělat ani kam udeřit. Zabiju tě. Nezabiješ, odpovídá Belved chorálem hlasů. Jsi neschopná odporu ani v jeho nejzákladnější podobě. Před tebou přišli jiní, v čase před mým zrozením. Každý rádoby hrdina se zbraněmi, o kterých se domníval, že prázdnotu zapudí, ale všichni byli nakonec pohlceni. Ty mrzké úlomky, které zbyly, pokud zbyly vůbec nějaké, posloužily jako sůl pro levandulové moře. Naživu jsou už jen dva a z těch dvou si pouze ty zachováš celou vlastní mysl. Dva? Ty a tvůj otec. Uprostřed Kajsiny hrudi něco poklesne. Myšlenky se jí divoce rozvíří, téměř na pokraj paniky. Ale prozatím se musí dál soustředit na tento okamžik. Ať už je ta císařovna čímkoliv, nedá se jí věřit. Je to živá obluda, stělesněný koncept bezcitného vyhlazení celého světa. Lžeš, zuří Kajsa. To ani není možné. Já nikdy nelžu, Kajso, pokračuje císařovna. Nemám tu potřebu. Nevyhnutelný triumf prázdnoty je neměnná absolutní pravda. Nevyžaduje žádné lži, polopravdy ani otázky. Otevři svou mysl a já ti to ukážu. Vesmír se zcvrkává. Belvetino gigantické tělo se stahuje a pokřivuje. Smrskává do menšího a nyní rozpoznatelnějšího tvaru. Snáší se tiše dolů a tyčí se nad Kajsou. Zatímco se chapadla a tykala přeuspořádají do obdélníkové, členité nápodoby lidské hlavy. Belvetiny dvě tváře pozorují své publikum, načež se ta stvůra zahalí křídly a opět vypadá jako mohutná, velmi významná žena. To smršťování je mnohem nechutnější než to rozpínání, napadne Kajsu. Postrádá vážnost velkolepého odhalení Leviatana, ale stále vypadá a zní kreativně bizarně. Jsi naživu, protože tě nechávám žít, říká císařovna, nyní svou lidskou hlavou, hlubokým, neustále zklamaným hlasem. Už ti to mělo dojít. Kajsa chce odporovat, ale rychle se podívá na 20 metrů dlouhý šrám v zemi, kam ji sotva před několika okamžiky poslal jeden jediný zásah. Belvet udařila tak rychle, že Kajsa ani nedokázala pochopit, co se stalo. A pak císařovna zmutovala své rozměry, takže za necelou minutu byla víc než 200krát větší než předtím. Dá se rovněž předpokládat, že ovládá tu rozvlněnou část živoucího pekla, to takzvané levandulové moře, které ji obkličuje. Kajsa v hlavě provede pár rychlých výpočtů, zatímco její oči těkají kolem a snaží se přijít na to, proti čemu vlastně stojí. Belvetina lidská tvář sebou škube zájmem. Špulí rty a pak ji začíná napodobovat. Kajsa už ví, že prohrála. Jak rychle dokáže člověk myslet? Jak rychle dokáže reagovat? Proti veškeré té lidské biologii dohromady. Veškeré té mozkové kapacitě. Za tu dobu, kterou i zkušený taktik potřebuje na vymýšlení plánu, proběhnou Belvetinou myslí v rámci 1 sekundy miliony možností. Zatímco čerpá z ukradených vzpomínek všeho a všech, co kdy prošli starým městem. Takže co bude teď? Připustí Kajsa. Budeš mě následovat, říká císařovna. Můžeš se zeptat na cokoliv chceš. Ta poslední věta upoutá Kajsinu pozornost. Jasně. No, první otázka. Kdo jsi? Ptá se Kajsa, jejíž zbroj se nyní uklidnila. Já jsem prázdnota, odpovídá Belvet. A tohle je to, čím se všichni staneme. Ale říkalas, že jsi stvořená z lidí, z města. Chceš říct, že se chceš stát tím městem? Ne, říká Belvet.
Prázdnota existuje už celá tisíciletí. Než byli v pustotě za tímto světem zažehnuty první hvězdy, prostě jsme byli. Dokonalí, jedineční a tiší. A pak přišel zvuk. Z toho šepotu se zrodila realita a pohltila nás. Její vliv nás pokroutil, zlomil, proměnil. Nemohli jsme se vrátit k tomu, čím jsme byli, ať už jsme se bránili jakkoliv. Mí tvůrci, strážci, se sem pokusili vtrhnout a existenci zničit, ale byli jí poskvrnění. Hnala je touha po uctívání, po získání většího pochopení. A v okamžiku byli zrazeni. Byli proměněni tak násilně, tak naprosto, jen kvůli tomu, aby byli odvrženi. To je naplnilo nepopsatelnou záští. Chtěli zničit veškerou realitu, aniž by se nad tím pozastavili. Belved se vznáší ke srázu s výhledem na obrovskou propast. Daleko nahoře, nad kropenatým falešným slunečním světlem, Kajsa vidí obří díry. Tunely dětí prázdnoty. Tohle požírá Taliin národ. Tohle zničilo Belved a otevřelo chřtán, aby pohltilo to stanové město v jihovýchodní Šurimě. Všechno, co prázdnota pohltí, končí tady. Jenže jejich proměna nebyla kompletní, pokračuje Belved. Ta pravá proměna začíná až teď, prohlašuje císařovna. Já se nechci stát jedním městem. My se staneme vámi všemi. Kajsa dojde na vrchol srázu a zalapá po dechu. Spolu s Belved zírají na ne tak docela město, ale na korály prázdnoty ve tvaru bizarní, zdálivě nekonečné tapisérie převrácených budov v šurimském stylu. Mezi nimi krouží rybovití tvorové z prázdnoty a temné tvary se přesouvají po křivolakých ulicích. Nic není správně, nic není dobré, je to všechno dokončené jen napůl. Jako by k tomu scházel dostatek informací. Jako by to potřebovalo jenom... Ne, protestuje Kajsa. Prázdnota chce všechno vymazat. Nemůže existovat. Na dokončení toho všeho bys potřebovala všechno. Ano, odpovídá Belved. Všechno. Já jsem prázdnota. Budu hodovat na vašem světě, dokud nezůstane vůbec nic. A budu existovat, protože nedokážete udělat nic, co by mě zastavilo. Císařovna se chladně obrací ke Kajse. Účelně. Tohle ti nabízím, dcero prázdnoty. Tvůj svět musí skončit kvůli tomu mému. Ale ti, kteří přišli před námi, strážci, pro ně jsem urážkou. Stvoření je pálí a hodlají zničit tebe i mě a všechno, aby tu bolest zastavili. Pokud utečou ze svého vězení, nikdo jejich řádění nedokáže překazit. Čas se zastaví a všechno skončí. Kajsa zírá Belved do falešných očí. Ty nás chceš vyhladit. Proč bych ti s tím měla vůbec pomáhat? Pomoz mi zničit strážce a já tvůj druh ušetřím. Na nějaký čas. Měsíc, rok, víc. Možná, že za tu dobu najdeš zbraň, která mě dokáže skolit. A nebo hrdinu, který by se mi postavil. Nenajdeš, ale můžeš to zkusit. Nabízím ti jednu šanci. Je to víc, než ti dají oni. V Kajse kypí hněv. Zatímco se Belved otáčí a dívá se dolů, císařovna sleduje, jak její nový svět nabírá tvar. A co když nebudu chtít? Zavrčí Kajsa. Co když tě zabiju teď a tady? To nedokážeš, říká Belved. Postrádáš vůli, znalosti i sílu. Jsem tvá jediná spása. Kajsina zbroj se začíná násilně chvět. Její trysky se zahřívají, zatímco se její oblek klepe strachem. Kajsa se jí snaží ovládat vůlí, ale ten parazit zdálivě ví něco, co ona ne. Pokouší se znovu získat kontrolu a její oči se jen na okamžik odvracejí od Belved. Ale ne. Jako břitva ostrý hrot císařovněná křídla bodne Kajsu do hrudi a zvedá ji ze země, zatímco se snaží vymanit. Kajsa vypálí všechno, co má. Rakety zasypávají císařovnu, výboje žhavé fialové energie řvou a řítí se k jejímu tělu. A paprsky světla, které rozervaly nižší děti prázdnoty vejpůl, tančí po její poloprůhledné kůži. Nic. Bez účinku. Dceru prázdnoty. Najdeš strážce a potvrdíš pravdu, anebo tvé světlo pohasne spolu se všemi ostatními. To není výhruška, je to můj slib. Belved uvolní sevření a Kajsa vzlétne k falešnému nebi nad Belvedino mimozemské moře. Pod ní se třpití zdvojené levandulové město,
Jehož okna se lesknou bioluminiscencí a překotnými, nevyvinutými strašlivými věcmi. Zatímco Kajsa letí jedním z tunelů dětí prázdnoty do oslepujícího denního světla, císařovna se odvrací a opět pohlédne na svůj vytoužený svět. Kajsa proráží písky jižní Shurimy a tvrdě naráží do dun, zatímco se chvěje a celé její tělo se kutálí jako pohozený gumový míč. V dáli tiše doutná zářící slupka města Belved, zbavená veškerého rozpoznatelného života, zatímco se jím prohánějí nové věci a tvoří zemi, která se rozšíří na všechno, jako rakovina, která pohltí svět. Celý ten výhled je omamně příšerný, jako by se celá realita divoce točila ve větru. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší. Jestli se o mě občas chceš něco dozvědět, nebo o videích, které tvoříme, sleduj můj Instagram. A nebo můj stream, kde pravidelně líkuju, co bude v příštím videu.